A 50, ježiš, hoši, já to nestíhám číst, vy jste fakt praštěný. 100 korun tvoje mamka rekord, jak se dítí člověka stupních, mi řekni. Jako čurák. Mokrý čurák, kámo, jsem úplně spocenej, úplně. Úplně, tvoje mamka rekord, úplně mokrý jsem. A 50 korun trojde se do píče, já tak nestášám, keď tam není moje jméno. Trojde, kámo, klídeček, je tam tvoje jméno. Úplně na klídek. Tak jo, dámy a pánové, rozjedeme ten příběh. Tak jo, možná si na některý skutečnosti vzpomenu až zítra, protože to byly dlouhý 3 dny a moje hlava je plná jídla místo myšlenek. Takže, dámy a pánové, v pátek odpoledne jsem se rozhodl, že pojedu za svou přítelkyní. Ne za svou přítelkyní, že pojedeme za svou přítelkyní do Jihlavy, protože jsem tam nikdy nebyl nějak dlouho a řekl jsem si, že si pronajmeme hotel, takže jsem si řekl, Fety, pronajmeme hotel. Ovšem, jak se tam dostanu? To je první dilema. Jak myslíte, že Fety dojde do Jihlavy? Pěšky nebo na kole? Ani jedno, autem. Jelikož nemám auto a kdybych měl auto, tak stejně do toho auta jít nemůžu, protože nemám řidičský průkaz. Proč nemám řidičský průkaz? Protože se nevejdu za volant. Proč se nevejdu za volant? Protože jsem tlustý jako prase. A proč jsem tlustý jako prase? Protože můžu. Přesně tak. Zastřel mě nějaký pošoustaný kretem. Takže jsem napsal kamarádovi: prosím tě, brácho, odvezl bys mě ráno do Jihlavy. A on řekl: ty vole, tak jako uvidím. Uvidím. Takže ráno jsme sedli do auta, nabrnkl si nějakého kámoša, vyjeli jsme. Zrovna ten den hlásili naši milí meteoropičusové, že bude venku 39 stupňů celziových ve stínu, to znamená, když si koupíš ledňák, tak už ledňák nemáš, protože když vyjdeš z cukrárny, tak se ti rozteče jako piča a budeš ho mít na koulích, na ceckách, na podbradku, na uších, v prdeli, všude, protože je vedro jako kokot, takže si nekoupujte ledňáky, když je vedro, protože je to vlastně škoda. Co na mě čumíš, ty blbečku? No. Dobrý, v pohodě, vyjeli jsme, dámy a pánové, to auto nemělo klimatizaci. Opřel jsem se o to auto, mám, vole, jízvu na ruce jak Harry Potter na piči, hotovo, sedli jsme do auta a vyjeli jsme do Jihlavy. Co mě ale došlo v autě je, že vlastně nemám zamluvený hotel. Takže jsem zavolal na hotel, kde byla nějaká nová paní. A s tou novou paní jsme si zažili docela legrace. Paní, jestli toto budete sledovat, nemám proti vám absolutně nic, jenom vím, že jste byla trošku novější a máte trošku jakože problém, ale to nevadí, já mám taky problém, mám malej penis, mám prdel jako ořechy dva a když si prdnu, smrdí to jak oliheň, no prostě úplně v pohodě. Tomáši, moc si děkuju, tady máš zbytek toho, co mám PayPal, sledují se vám brácho, vůbec se neomluvím, díky za 95 korun. Dámy a pánové, sedli jsme do auta, jedeme, GPSka, dámy a pánové, GPSka. Prosím vás, vy inženýři z GPS, vole, GPS Bazerans, nebo jak se to jmenuje, GPS SRO, GPS. Kde do píče jsem, nebo tak něco, vole, kde do píče jsem, nevím, jak je ta zkrátka, kde do píče jsem, GPS, kde píčo jsem, GPS, představ si to český, GPS, GPS, kde píčo jsem, prostě, kde píčo jsem, z G, prostě, kde píčo jsem, protože absolutně nevíš, kde jsi, GPS, pojebanej GPS, ne to předdožím, musím to doříct, prostě, kde píčo jsem, hoši, jedeme, a ty GPSky jsou aktualizovaný, asi jako moje fotka mýho penisu z mýho prvního roku. Jedeme do piče, říkám, vem to po dálnici, to posvišti jak párek, prostě jedeme, pojedeme jak promazaný koule, jedeme. OK, vyjeli jsme, není vůbec žádný problém, vyjet, OK, šlápeš na pedál, jedeš, kde je pičo. Jedeme a najednou první zatáčka. A na tý zatáčce nějaká značka, kde byl nějaký červený kečup a bylo tam, a kámoš na mě. Tyhle, tam je uzavírka, říkám, jaká uzavírka, tam jako prodávají banány, nebo co tam uzavírají, uzavírají tam nějakou knihovnu, nebo co, nějakou alzu, nebo co tam uzavírají. A on, to je uzavřená silnice, kámo, to znamená, že tam nemůžem. Říkám, ty vole, tak kámo, já se nedostanu do té hlavy. Uzavřená silnice, jeden je po dálnici, všude samej pašuk. Jede týpek, bliká výstražní světla, hej, jede před náma týpek, já nerozumím řízení, ale je po dálnici bazerant a bliká výstražnýma světlama celou cestu. Blik, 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 a kámoš, proč vole bliká těma výstražnýma, říkám, co to znamená, a to je jako, že se mu chce kadit, že někde bude muset zastavit. Víte, já nevím, co to je výstražný světlo, to znamená asi, že blikáš, protože se ti chce kadit, tak těm za váma dáváš vědět, že se ti chce kadit, aby čekali to, že se třeba pokadíš a budeš muset zabrzdit chvilu a vytřít si prdel, nebo nevím, prostě to bliká, protože, kámo, protože, jo, jel nejvíc pomalu a bliká výstražnýma. Já říkám, co to kurva je, co to znamená? A kámoš vedle na týpka, který měl v sobě pivo v takovým vedru a prej, hej, vysvětli mu, ať nebliká, do prdele, vysvětli mu, ať nebliká těma výstražnýma. Tak jsem čekal, jak mu vysvětlí ruční abecedou, ať nebliká, hoši. Postal jsem se.
jede vedle nás nějaký dědula, úplně řídí ten svůj trak. Dívku nevypadou oční bůhly, koule nebo zuby, nebo vole, šulin mu tam leplácá o to. A on se na něj podíval z okna, ten můj přimožralej kámoš, takhle se podíval. On nebyl přimožralej, já byl takový veselější a pál se na něj já. Pičo! Ještě zařval. A teď já sedím. Jo, tak to on asi pobral, jakože má výstražní světla. Ty jsi mu dal docela výstrahu, kámo, ty jsi mu dal výstrahu docela. To ty nevím, jsi věděl. Tak jsme ho předjeli, protože ten to vůbec nepobral. Ten on furt blikal výstražný má. Tak jsme před něj předjeli. A on, kámoš, na něj začal taky blikat výstražný má. A ten týpek za náhá vůbec nepobíral. Jako co po něm chceme, chápete to? On vůbec nechápal, že my na něj blikáme výstražníma proto, aby si vypl výstražný. To je úplná piča ten týpek. No to je jedno, zajeli jsme. A GPSky jsou pomalý asi jako já, když běhám, hoši. Berané, kámo, vítej do tady, berané. Vítej, vítej, děkuju za sub. Vítej do tučný familie. A teďže zabočíme, ne? Teďže takhle zabočíme takhle... Prostě já říkám kámošovi, ta GPSka mi řekla. Zatočte, nebo za pár metrů odbočte vlevo, pičo. Ona byla jako kunda, ta vole, kde jsem, pičo. Takže jedeme, říkám, za chvíli odbočuju, teď se klepám doprava a tam zatáčka normálně, takhle, že jedeš rovně a zatáčka takhle. Prostě úplně na druhou stranu, úplně Tokyo Drift, ty vole, že bys to tam musel mrdnout přes 4 ručky, udělat kous, jak vole, nevím, Vin Benzín, vole, Need for Speedu. Říkám, kámo, tam bys měl zatočit, a on, ty vole, neměl, říkám, měl, pičo, ta GPSka to říká, teď jdem někam do Narnie. A on, dobře, otočím to, zacouváme tam. A že se otočíme, jenomže za náma najednou měli všichni napilno, asi někde ohlásili, že prodávají nějaký chleba pošoustaný, tak všichni lidi jeli zrovna tam, kde my jsme byli zacouvaný. My jsme byli normálně zacouvaný, takhle, a potřebovali jsme se otočit, aby jsme tam najeli předkem. Jenomže ne, všichni odsatěli. Už jsme mohli jet a kámoš vylezl z auta, ten přiopilej, a začal chcát vedle káry. Nepočkej, já se jdu vychcat. Jenomže ten kámoš můj řidič na něj zapomněl a začal se točit bez něj, prostě bez něj. Já říkám, ty vole, on tam chčije, počkej na něj, a on, ty vole, já se tak otočím. Byl jsem prochcanej, to neznamená, že jsem se pochcal, to znamená, že jsem byl spocenej jako totální bazerant. Jeli jsme, přijedeme a volám po cestě paní do hotelu, ok? Takže řekneme si ten převalím vám ten hovor, abyste tak nějak pochopili, jak jsem se s paní domluvil. Představte si Feteho na telefonu, který má úplně v prdeli a jde paní vysvětlit, kde potřebuji bydlet. No dobrý den, hotel Bazerant, Jihlava, recepce. Říkám, prosím vás, recepce. Ano, recepce, přejete si. Říkám, ano, prosím vás, máte nějaký volný pokoj. Ano, máme, jaký chcete. Říkám to, víte, co, jaký největší luxus. Říkám, jak si nějaký největší luxus, co máte. Jo, a jaký největší luxus? Říkám, no já chci si prostě objednat jako největší luxus, jestli byste mohla. Jakože jsem četl, že máte klimatizaci. Hoši, to byl jediný hotel v Jihlavě s klimatizací. Já říkám, prosím vás, vy máte klimatizaci? A ona, ano, máme. Říkám, tak já chci největší luxus. A ona, tak můžete mít jako dvoulůžkový apartmán, jestli chcete, je tam obývací pokoj jakože pokoj na spaní. A televize, a říkám, je tam klimatizace. Ano, je tam klimatizace. Tak ty vole na pána. Přijeli jsme do Jihlavy a ještě než jsme šli do hotelu, jsme přijeli ke Kauflandu natočenou zmrzlinu. Hoši, chvíli jsem se tam rozlížel. Točená zmrzlina jela jako piča a vedle stál nějaký pizzista a prodával nějakou zeschlou úblem stanou pizzu, kterou kdybych si vyndal z rypáku žušňu, tak se na tom pokouchal až 10x tolik. A čuměl na mě asi takhle. A byl to nějaký Mexikánec, ok, nemám nic proti Mexikánům, ale on tam dělal tu pizzu. Já pustím najbota, Dimone, pustím najbota, už to vidím. Takhle se podíval. Dobrý den, dámy a pánové, prodávám pizzu, pánové. Už je tady 3 hodiny na tom slinku, je vyschlá jak piča mý manželky. Ale byl bych velice rád, kdybyste si tady tu předraženou, vyschlou, pojebanou, hnusnou, kaktusovou pizzu koupili, aspoň kousek. Aspoň za 3 pětky, no a děkuju, převelice všem, co se na tu mou pizzu díváte, ale mohli byste si ho i koupit. Je vyschlá, fakt hnusná, vylámete si na tom ty vaše úblem staný zuby, kurva. Ale jo, já jsem Giuseppe Bazerantis a prodám vám to gratis, všechno.
Tak sám dívám na tu pizzu. Ananas, ananas, říkám, jebu ananas. Říkám, brácho, jebu ananas, jako... Já to nechci, já to prostě nechci, já nemám zájem. Asi takhle se na mě díval. Takhle byla komunikace mezi našima očima. A potom se na mě začal dívat nějak nebezpečně, protože já si slyšel, že ta pizza stojí úplně za piču, jsem řekl. Říkám, dívej se, to stojí úplně za piču. On se pak na mě díval asi jako hitman. No to je jedno, šli jsme k autu a lízal jsem si koule, teda zmrzlinu točenou. A najednou tam jel týpek s úplně vizuální zlatokopkou. Ten jel normálně se zlatokopkou, jak totální Eminem. Prostě já jsem se smál tomu týpkovi i tým Marsce, prostě to vám musím popsat, prostě ani kdybyste měli v koulích, vole, řešet to. Takže, stojím u auta, dávám si zmrzku, chilluju, teče mi to po prstech, protože je vedro jako v prdeli. A najednou se vyřítí týpek v kabrioletu Mercedesu. Šel vedle mě a říkám, tak jo, ukáž, jaký máš boty, jaký máš tepláky, vím, že jako to k tomu nic jako nevalí, jako je jedno, jak je kdo oblečený, ale když si jede mercíkem, jak Eminem, tak jsem čekal nějaký oblečení. Týpek jde, rozvázaný tenisky od blata, chodil někde v hovnech, tepláky, jeho ženská, urvaný podpatek, nebo co to bylo, kabelku, vole, smrděla až ke mně nějaký veverčí ocas, ty vole, no hoší. To byla skvadra jako prase, hlavně, že mají Mercedesa nablejskanýho a šulinným smrdí. No to je jedno, přijeli jsme na hotel, vešli jsme dovnitř a začala ta fascinující směšná situace s naší paní recepční, která byla, řekněme, trošku nesvá. Buď to si myslela, že jsem nějaký Eminem, nebo si nemyslela vůbec nic, anebo ji napadli v noci ufouně a dali jí sundu do prdele. Takže bych vám rád tu paní nějak popsal. Paní, jestli se díváte, nechci vás urazit, jenom bych tak rád popsal můj pocit z prvního setkání. Dobrý den, a ta paní seděla, hoši, a asi ta paní seděla asi takhle, OK. Ta paní, říkám, dobrý den, ta paní tam něco píše a najednou. No dobrý den, vítejte u nás v hotelu, já vás tady vítám, já. Vy jste mi volali, jo? Ano, my jsme si volali. Říkám, ano, my jsme si volali, já jsem vám volal před chvilkou. Jo, tak to jste mi, dobře, vítejte. Aha, jestli bych teda mohla požádat, prosím, jestli se nebudete, pane, zlobit s dovolením, prosím, protože prosím a prosím vás, prosím, ještě bych vás poprosila, prosím, mohla byste mi, tak jako, mohli byste mi, prosím, protože byste tak hodný, jo, mohli byste mi dát vaše občanské průkazy. Říkám, jasně, paní, tady jako máte, tady prostě máte, paní, jako v pohodě. Jo, dobře, tak jo, takhle, já si to tady dám, takhle, tady mě takhle blbne myš, tak si tady takhle kliknu, jo, aha, dobře, vítejte, jo, říkám, paní, jako v pořádku, páno, děkuju moc, je to přečtu. Děkuju moc, ano, jo, takže já se tady přijdu, říkám, já budu platit kartou, paní, jo, tak prosím vás, kdybyste teda nevadilo, já bych si to tady nezlobte se, paní, nezlobte se, říkám, jo, ježiš, prosím vás, paní, v klidu, teď jsem se zakopal na svou slečnu, říkám, jako, není nějaká věta, a ona, to je nějaká nová, a teď já sedím a ona,
Jo, takže já bych to tady připravila, říkám, no já vám to zaplatím jako hnedka. A ona to ne, já bych si to tady prvně takhle rozvrhla, tady si to takhle kliknu. Jo, jo, prosím, takže tady máte kartu, tady tou kartou odevřete dům vlastně, ráno, v kolik byste si tak přáli snídat. Jo, takže kolem 9. Bude to pro vás úplně nachystaný. Dobrý, jo. Tak jo, tak si to běžte odevřít, teda takhle to tam strčíte tu kartu a ono se vám to odevře, ano. A teda jestli bych mohla, my teda nosíme hostům ovoce. Tak to jsem se zase podíval já takhle. Jo, ovoce. Tak kdybych mohla, prosím vás, vám za chvilinku donést to ovoce. Říkám, kole, to dones, jako třeba to žrát nebudu, ale. A fakt, dobře, tak já za chvilku teda, když se nebudete zlobit, vám to ovoce přinesu. Strašně hodná, jako, nebo jako nesva. Tak jsme šli k hotelu, takhle to zájemnu, byla trošku jako nějaká na kokainu, řekl bych, že si v tom ovoci měla nějaký, měla banány z Lidlu nebo z čeho. Tak nám dala tu kartu, odemču pokoj, podívám se, pokoj docela v pohodě. Čekám a najednou ona klepe. Za chvilu, jak na speedu, jak kdyby přiběhla ty vole, s rychlobotama, přiběhla takhle. Podívala se ke dveřima. Taky zaklepala. Dobrý den, teda, kdybyste se teda nezlobil, tady máte teda pozornost hotelu. Pozornost hotelu, děkuju. Moc si toho vážím, je to hezky, nejsem rozmazlený fracek, ale jsem fetipilou. A paní, když mě donesete jako pozornost hotelu, dvě jabka na stříbrným potáčku. A k tomu jeden přihnilej banán, tak věřte, že jediný, co s tím banánem budu mít chuť udělat, je mrdnout ho vozeď a s těma jabkama budu mít chuť hrát fotbal z nejbližšího okna a trefím okno nějakého souseda, takže váš hotel bude nepříznačně známý jako skurvený hotel plný jablek a banánů, který lítají samovolně z okna. Takže paní, když přijede fety pilou, doneste mi třeba, já nevím, jeden plátek slaniny a lupněte mi ho na čelo a řekni, vítej v mým hotelu, pičo, ale nenos mi jabko, prosím tě, dvě jabka, jeden banán, to mě úplně nevyhoní, jako promiňte. Dobrý, nic. Byl jsem šťastný, říkám, hotel je je to pěkný, pěkná koupelna, dala mi ohledačka klimatizaci, to je taky důležitý říct, co ta klima udělá. A teď přijdu do obyváku, podívám se, televize, říkám, luxus. Děko, 525CZ, vítej do rodiny, věci, děkuji. Říkám, přijdu do pokoje a podívám se na televizi. To je důležité, když přijdeš do toho hotelu, chceš si pustit kurva Prima Zoom a pít u toho nějaký limču a chceš se podívat, jestli tam máš televizi. V pokoji, v obýváčku, televize, sedačička, na luxus. Přijdu do pokoje, kde se spí a televize nikde. Nikde! Žádná televize a jediný, co bylo naproti posteli, byl pojebaný obraz od nějakého Mozarta. No to mě ranilo. Ty vole, to mě málem upadly koule. Tvoje mamka rekord, díky za donate, kámo, to mě málem mrdlo. Tak stojím u posteli, říkám, vyběhl jsem. Říkám, hej, čičo, tam není televize. A vole, jak není, říkám, tam není televize. A ona, podívej se pod obraz, hoši, přiběhl jsem tam, zrval jsem ze zdi obraz, říkám, kde je ta televize? Kde je ta televize? Sudal jsem obraz a jediný, co bylo pod obrazem, byla síť od Spidermana. Cítil jsem se jako totální bezdomovec, jediný, kde jsem měl televizi, jelikož jsem rozmazlený, asi parchant, byl v obyvák a já jsem chtěl před spaním si pustit nějaký dokument o nějakých skurvených sarančatech, abych měl největší pohodku. No, tak jsem šel poprvé zkusit klimatizaci, dámy a pánové, OK? Fety to moc neumí. No, každopádně, říkal jsem, že příběhy budou zítra a vůbec nevím, proč vám to tady říkám. Takže, přemýšlím, kde skončit, v nějakým milníku, kde se budete těšit na příště. Dobře, vím kde. Ten den jsme se šli podívat, ne to přištoši, do City Parku, což je v hlavě nějaký, řekněme, velký nákupní středisko, kde si můžeš koupit úplně všechno. Můžeš tam koupit koňský kokot, koblihy, můžeš si tam potrbat na zádech, nebo jít na tajskou masáž, trčej ti do prdele, kebab. No prostě, je to prostě středisko, kde si můžeš nakoupit i koňský kokot, OK? Takže, jsme se tam rozhodli jít, ještě předtím jsem si dal sprchu a zkusil jsem klímu. Na té klímě na tom tlačítku bylo, že si můžeš naladit teplotu, něco jak volume na televizi, nahoru a dolů.
a mohl si zdat on a off, tak jsem to zapal na 19 stupňů, dámy a pánové, kurva, já jsem byl tak šťastný, ty vole, mě úplně umrzaly kulky, já jsem měl úplně chlupy, stoupný na koulích, ty vole, mám chlup větší než péro, jo, přesně, slyšel jsi dobře, mám chlup větší než péro a dělá mi to kurva dobře, a jestli si máš problém, tak si je nech narůst taky. Takže měl jsem stouplý chlupy na péru, na kulích, péro nemám, krásně se chladila místnost, bylo to dobrý, takže se vydáme do City Parku pro nějaký jídlo. Vyšli jsme, vedro jako piča. A dámy a pánové, připravte se, měl jsem poprvý bubble tea. Poprvý jsem měl bubble tea, takže k tomu se vyjádřím. Měl jsem to natočit, ty vole, to by jelo jako prase. Takže, přijdeme do City Parku, a teď to začalo, neříkám, nejsem nějaký Eminem, ale všichni se totálně zbláznili a začali na mě nalítávat lidi. A dua. Ty vole, to je Fety, teď je holka. Hej, to je Fety, to bylo fakt Fety, ty vole, já jsem z toho pánu gala, ty vole, to bylo fakt, hej, to bylo fakt Fety, ty vole, vydala se, ty vole, hele sa, hele, ty vole, hele, ježibába, vydala se, ty vole, to je fakt Fety, ty vole, vydala se, ty vole, to bylo fakt Fety, ty vole, hele, Fety, hele, hele, to, hele, jo, byl to Fety. Ne to přeštu, pájo, já to přeštu po příběhu, všechno ty donejte. No prostě začne bláznit ty lidi, jenomže víte, že mám panickou ataku a ty pičo, jak ho zastřelil týpek. Mám panickou ataku a nemůžu bejt moc, řekněme, v uzavřených prostorech, nejsem na to zvyklý, nebyl jsem dlouho v Albertu, nejsem zvyklý chodit do nákupních center, takže to pro mě bylo docela náročný, OK. A já jsem, šli jsme do KFC a v KFC to začalo. Vidím, jak v KFC začali mávat všichni takhle u friťáku. Mně se to stalo už tak vtředím. V McDonaldu v Jihlavě, v KFC v Jihlavě, v McDonaldu u Prahy na mě mávou lidi normálně od friťáku. Náhodička jako piča. Přijdu tam, objednal jsem si dva grandry a jeden nějaký nový grill bullshit. Čekám na to nejdýl a v tu dobu, co tam čekám, tam seděl ode mě nějaký tlustoprd, tlustý jako prase. A díval se na mě furt a říkám, ty vole, on mě chce sežrat. On mě chce sežrat. Ten týpek mě chce sežrat, nebo je teplouš a má rád tlustochy a chce mi strčit péro do pupku, nebo něco takový, já mám pupku díru jak do prdele. A najednou se zvedl, řekl mě, říkám, on mi dá do držky, nebo mě sežere. Přišel a čau Fety, hele, máme fotku, brácho. Říkám, jasný, brácho, jako jsem ho lískl přes pupek. Říkám, víš, jak my si rozumíme. Tak jsme se vyfotili. A teďka mi přišel zase nějaký slušný týpek, čus brácho, když se díváš. No čau, prosím vás Fety, mohl bych se s tebou vyfotit, děkuju. Vyfotil se mnou, přišel po druhý, čau Fety, prosím tě, mohl by brácha se tady vyfotit, říkám jasný. Potom přišel další, hej Fety, přišel znova, hej Fety, prosím tě, mohl bych se vyfotit znova, ta fotka není úplně, říkám jasný brácho. Přišel po čtvrtý, hej Fety, mohl by nás ještě táta vyfotit, říkám jasný brácho, klidně. A pak se nám nějak podívala. Hele Fety to, a nebude vadit, když tu fotku zveřejním. Brácho, chápu, že máš jako strach, ale když se se mnou vyfotíš, já nemolím ti to, jasný, že jsi zveřejní, nelepšuju, nájízl, když půjdeš kadit, aby se zdíval, jak jsem pěkně připocenej, aby ti to pěkně fungovalo, aby ti to promastilo. Bylo to v pohodě, kámo, byl to slušný týpek. No, každopádně, mi podávala, čekal jsem nejdýl na ty burgy, furt sám se mnou chodili fotit lidi, protože Fety pilou u KFC, neuvěřitelný, to je jasný, všichni jsou KFC, všichni jsou Fety pilou a... Najednou říkám, ty vole, kde to je, už jsem tam začal chodit dokola, protože už mi nebylo dobře. Víš jak, mě není dobře tady v těch prostorech, motá se mě hlava a říkám, ty vole, říkám, už jsem kurva, kde jsou moje burgery? Stál jsem tam a furt jsem chodil dokola a říkám, kde jsou moje burgery? Jsem byl jak nějaký nasraný Amerikánec, říkám, kde jsou moje burgery? A to je baba jedna, hele prosím vás, tamhle dejte tomu pánovi ty jeho hamburgery. A oni to spletli a udělali nechtěně jiný, říkám, to, dejte mi moje burgery. Sechu, hele, prosím vás, dejte ty grandry dáme tomu pánovi. Ta paní přišla a hledala, komu to má dát. Říkám, tady, a teď ta paní se na mě podívala. Ježiš, prosím tě, můžu tě aspoň potřebovat s tlapkou. Říkám, jasný, ráda se ti viděla, a tady máš ty hamburgery. Říkám, díky. Odcházeli jsme a šli jsme do obchodu s bomboněrama. Hoši, já jsem zvyklý formalize bomboněry za půlsta a vždycky, když ji dostanu na narozeniny, tak ji zeženu celou. Než vemu si jeden bonbon, za chvíli si vemu ještě jeden. Zachusil mu ještě jeden a mám hovno, protože to zežeru jako bíča. No, byl to obchod specializovaný na bomboněry. Ty bomboněry tam byly vystavený jako nějaký prostitutky a akorát si ukázal, kterou chceš a musel si za ní zaplatit a potom si udělal kurevský orgáč v tvý hůbě. Pojám se na tu bomboněru, bomboněra za 400, vystavená normálně na světle, jak ty vole, kdyby tam vystavili normálně zlatou desku 50 centa. Říkám, kurva, co to je za nátěr taková bomboněra? A ta paní, no, to jsou luxusní bombony, jakože nějaký, vole, belgická čokoláda, říkám, ty vole, tak to je nákus, to je nálu, a tam nejvíc všude takový malý, takový misky a všude naskládaný na sobě bombony. Říkám, co to je, kurva, za nálu, ty vole, to si můžu nabrat, kolik chci. A ano, to si můžete nabrat, kolik chcete, říkám, hovno. Tak jsem vzal tu bomboněru, zaslal si čokoládu, zaplatil jsem nejvíc peněz a
Paní na mě čuměla a já na ňu furt. Říkám, to jsou nějaký hustý bombóny, ne? Ty vole, to mě, jsem trošku Eminem. A ona, Eminem. Říkám, no já jsem Eminem, jako když jim takový bombóny. A ona, jak jste jako Eminem? Říkám, no já jsem Eminem, když žeru takový bombóny. Vůbec se nepobrala paní, šel jsem do piče, smála se tak 3 hodiny, vůbec se chápala, o čem mluvím. Myslela si, že jsem světej úplně z něčeho jiného, než z bombónu. OK? Že jsem světej jako klouzačka. Odešli jsme, šli jsme pryč a najednou jsem hoši uviděl obchod s názvem, který jsem nikdy neviděl, nebo viděl jsem ho, ale nějak jsem se k tomu neměl. A řekl jsem si, že to konečně vyzkouším. Uviděl jsi Lind, mám ještě, když jsem koupil, mám jenom luxusní kabelu, k tomu máš. Já ty donaty přečtu, dáme pane, moc toho vážím, jenom dořeknu tady ty věci. A najednou vidím obchůdek venku na ulici, který se jmenuje Bubble Tea. Nevěděl jsi to Shit Bubble Tea, nebo tak něco. Nebo Bumblebee, nebo Bumblebee, vole, něco takového, Bumblebee. Něco Bumblebee Transformers, píčo, v prdeli zasunutej, vole, včela. No, přijdu tam a říkám, přišel, byl tam takový vietnamský pán, řekněme Mongolec, nebo Vietnamec, azijský pán. Nejsem rasista, jenom jako oni mluvijou trošku jinak, tak bych to rád jako řekl. Takže se na mě podívala. Dobrý den. Říkám, prosím vás, máte Bubble Tea? Ano, mám Bubble Tea. Říkám, OK, tak jaký ten Bubble Tea, pane, já vůbec nevím, jak se to dělá. Já vůbec nevím, jak se to kurva dělá. Říkám, já prostě nevím, jak se dělá. No tady si vezmete přikouň, tady si vezmete přikouň, tady kuličky, no to si dáte kuličky, ty do toho dáte, a vyberete ty kuličky, ty dáte. Říkám, aha, jo, tak říkám, jaký chceš na svou slečnu, říkám, jaký bys jako chtěla si objednat, a ona nevím, třeba jahodový, říkám, tak jahodový bubble tea, mám jahodový, říkám, tak to je nátěr, tak to je nátěr, zbyde něco na zítra, albegore, tohle je první den, kámo. A máme, říkám, a jaký kuličky do toho chcete, říkám, tak já nevím, ty vole, mango a, já nevím, pomeranč, a on, nemám, říkám, ty vole, tak mě tam dej nějaký jiný nátěr, a on, dobře. Najednou to tam dal na nějaký přístroj a najednou to udělal. Úplně se to přede mnou také zamíchalo. A já stojím a píču, ty vole, to vypadá, jak kdyby tam míchal nějaký koktejl, chápeš, taková ta samba. Ano, ne samba, cecka la bamba, kokota v prdeli, ať tě sranda. No, prostě to vypadalo docela zvláštně. Dá mi to, takhle mi to podal. V tom ty kuličky, hoši, to vypadalo jak... Jak se to řekne, takový ty kuličky, vole? Jak se to hoši takový, jak se řeknou takový ty kuličky? Ty z ryb. Kuličky z ryb. Ne to chceš doši. Ty kuličky z ryb. Piče, jak se to jmenuje? Musím počkat, máte to opožděný, musím počkat. Ty kuličky z ryb. A hovno varlata. Jikry. Kaviár vypíče, kaviár. Vypadá to jak kaviár. Kaviár, vole, to jsou takový kuličky. Položil mi to pití přede mě, hoši. Byly tam nějaký kuličky, i proto ty něco neví, co je bubble tea, to jsou takový kuličky. Kuličky? Vypadalo to jak kaviár, kdyby to vysral nějaký, vole, hledá se Nemo. A v tomto pití, a takhle mi to tam položil, řekl, děkuji, 50-60 korun. Tak jsem to zaplatil, velký jsem si dal ještě, velký, malý, velký. Dal jsem si to. A teď jsem se na to podíval, hoši. A nahoře byl igelit. To znamená, že nemůžeš to pít. Jak to mám pít, kurva, když mi na to nalepil nějaký igelit, který nejde sloupnout. To nešlo sloupnout, na tom byl nějaký igelit, co prostě nešel sloupnout. A já říkám, kurva, co mám jako dělat? Co mám dělat, jak to mám jako pít? To mám dílu jazykem do toho udělat, nebo rypákem, nebo šulibrkem si tam mám, vole, nebo já nevím, co mám se tady najít nějakou hajzl. Dobrý, říkám, máte brčko nebo něco, mám to s něčím pít? A on jo, donesli mi, on prej, nemám, najednou mi je podal, byl jako vtipnej, nemám, donesli mi to, tu slámku. A teď já si říkám, a kam tu slámku mám jako srčit do prdele? No ne do prdele, a on že, ať to, říkám, mám to tím probodnout, asi mě to napadlo jako logicky. Říkám, mám to tím probodnout, tou slámkou mám probodnout ten igelit. A on, ne, takhle, vzal tu slámku a teď přede mnou. On si ze mě, on mě normálně trolil, on normálně přede mnou stála. A teď já, a on, a znova, a teď já, a on, říkám, píčo, tak už dost, a on, dobře, ale jinde, a teď já, a on, půjď, takhle mi to vám dala, a podal mi to, a teď já, píčo, oka, piju,
s takovou tou velkou, byla jako tlustá ta slánka. Piju, ochutnám to, ten jakože čaj, studený čaj, jahodovej, chutnal docela dobře, řekněme, že chutnal docela dobře. A najednou mi do toho brčka nalítaly ty koule, ty vole. Tak jsem měl v hubě ty koule, hoši, to chutnalo. Jak fakt jak nějaký kaviár, jak nějaký jikry, úplně mě to lítalo v hubě, jak nějaký puding, jak úplně takhle mě to lítalo po jazyku, jak kdyby si spolu zmenšil koule a splkl si svoje koule, mě to v hubě, a já jsem se snažil to rozkousnout, hoši, to nešlo. Lítalo mi to po hubě, jak nějaký Usain Bolt, vole, mi to tam lítalo po všech zubech, úplně mě to divně nevylezlo rypákem, klouzalo to, nešlo mi to rozkousnout, říkám, hej, lásko, to nejde rozkousnout, ty vole. Tak si to tam úplně lítalo v té hubě, tak jsem to nějak zmáčkl patrem, nebo nějak jsem to rozkous, vytekl z toho nějaký semeno přes sladký, říkám jsem tam byl na ulici, šli proti mě nějaký teenagerky a říkali si, je, on má bubble tea, a šli kolem mě a já, píče, má zase pozvracel, hoští, bylo to sladký na hovno hnusný. Potom jsem to vypil cestou na hotel, ale ty koule jsem v tom nechal. No. Takže, skončili jsme u bubble tea. Potom jsem potřeboval najít taxikáře, který hodí slečnu do City Parku ještě, protože jsme si řekli, že jdeme do Alberta, přišli jsme k Albertu, bylo 20.05 a Albert zavínal 20.00, takže tleskám. Takže jsme potřebovali pití. Slečna, že mně to nešlo. Mně to prostě nešlo, mně to rozkousnout nešlo, prostě nešlo mi to rozkousnout, lítalo mě to po hubě, pak už mi to šlo. Že seženu taxíka, který slečnu hodí do City Parku, pájo, děkuju moc, že hodím, řeknu taxikářovi, ať hodí slečnu do City Parku, hoši. Tam jsou takový biznismeni v té hlavě, ty taxikáři jsou takový biznismeni, že jsem se málem pochcel. Přijdu k taxikářovi a říkám, hoši, to byl nějaký mafián, nebo já nevím co. Přijdu k taxikářovi a říkám, dobrý den, jste volnej, a on. Podíval se na mě, hoši. No jsem, no. Říkám, Ježíši Kriste, koho jsem to vybral? Říkám, prosím vás, mohl byste hodit mou přítelkyni do City Parku a zpátky? A mohl, no. To bych mohl. Teď já stojím a... Říkám, a prosím vás, mohl bych vám to jako zaplatit, aby to neplatila ona, můžu to zaplatit já? Kolik by to tak stálo? A on, já nevím, kolik to stojí, já nevím, bo. Kolik by to tak mohlo stát, jako, co jako? A nevím, kolik by to mohlo stát. Říkám, prostě nás, jako, já vám dám, jako, peníze, že ju tam hodíte, ona vás pak prozvoní a vy odvezete zpátky, sem. Jo, jako mohl bych, tak počkejte, vzal tu vysílačku a... Hele, Jarno, jo, Tondo, nebo Petře, kolik by to, prosím tě, stálo do City Parku a zpátky? A ten týpek. Do toho telefonu. Jsem čekal, že to řekne nějak moc, že to mají domluvený. A ten týpek ani. Nevím. Do City Parku jak 50, 60. A teď já se na něj podíval a... Říkám, pane, víte co? Já vám dám 200 tam a zpátky. A ten týpek. Beru! Vyní to za židle, když si nerozbil držku. Řekl jsem, že mu dám 200, když ho dám a zpátky. Řekl, beru, mám se pochcal. Samozřejmě jsem si přítelkyni psal každou minutu SMS-ku a jsem šel na hotel už. A aby mi každou chvíli psala, protože ten týpek mi přišel trošičku nějaký divný. Každopádně všechno bylo chvíli v pořádku, asi to byl nějaký gangster. No, přišli jsme na hotel, povečerili jsme pohodka. Objednali jsme si nudle. Zavali jsme na nudle. Kde prostě... Jmenovalo se to Čína jede, OK, respekt, dobrý nudle jak párek, ale to telefonování bylo fakt strašné. Zavolal jsem a říkám, dobrý den, prosím vás, můžu si objednat? A ten týpek na mě, prosím vás, vaše jméno a příjmení. Čáku. Hoď jsem se dovolal někam na fízli nebo co, on mi hned řekne, hej, jméno a příjmení, jako na co je mu moje jméno do prdele. Tak jsem mu to řekl, adresa, všechno jsem mu to řekl. Potom, teda, že teda dáme nějakou objednávku. Slyšel jsem víc kuchyni než jeho, objednal jsem nějaký nudle XXL, vole. Dovezli mě to, šel jsem dolů, papál jsme to. Ráno jsme se probudili. A já jsem v noci spal. A... Zapomněl jsem na klímu. V noci bylo 18 nebo 19 stupňů. Umrzl mi kokot, mám z toho teďka ještě bolest krku. Byla zima jako piča, nemohl jsem usnout. Měl jsem se takhle v noci zbudil, třepal jsem se, myslel jsem si, že mám epileptický záchvat. Ale dobrý, radši zima než teplo. Protože teplo my tlustčoši zvracíme. A to všichni víme, dámy a pánové.
je to první den, druhý si řekneme zítra a zbytek taky zítra. Doufám, že jste se bavili, chtěl jsem dneska jenom pohodku. Děkuju moc, že jste přišli, kurva drát, jste totální blázni. Moc vám děkuju, OK? Díky moc, jdu přečíst donaty, protože si to zasloužím. Moc děkuju, že jste přišli, napište, co jste dělali celý ty tři dny bez mě, kundí hvízdi. Tak. Ty vole. Setknul Mr. Donutek, Fety, ty jsi pán, máš pravdu, z toho vedra mám totál propocený koule, soucítím s tebou, kámo, já soucítím s tebou. Děkuju moc za krásný 30 korun, Mr. Donutku, moc děkuju a nezlobte se, je to ještě tak pozdě, hoši, moc toho vážím. 100 korun tvá mamka Records, 100 korun tvá mamka Records, kde píčo jsem, po Ostravsku skoro, dobře ty, jo no, to je dobrý GPSko, kde píčo jsem, díky moc chlape, moc děkuju za tvoje donaty. 31 korun, hey guys, son, jsi super fety, můj pindě je taky pořád v ulitě, škoda, že k těm donatům jdou plus a ještě hamburgery. Brácho, nech si je pro sebe, ať vyleze z ulity tvůj přítel, moc díky. Honili jste. 100 korun tvá mamka Records, dneska to nedořekneš, to ne kámo, to je nadlouho, to je prostě nadlouho. Díky moc, 100 korun Pája tajná, ahoj, ahoj všem, co musí pracovat, Pájo, vydrž to, prosím tě, vydrž to. 100 korun tvá mamka Records, smažený